Partnerství mezi obcemi vzniká na podporu kulturního rozvoje a vzájemných kontaktů mezi obyvateli. Ti se navzájem navštěvují a poznávají tak místní tradice a zvyky. Na třídenní návštěvu do Šujhova přijela dnes delegace z partnerské obce Boltigen. Boltigen leží v kantonu Bern ve Švýcarsku a se Švýhovem má partnerství už téměř 20 let. Za ty tři dny ukážeme našim partnerům nejenom co nového se změnilo ve Švýhově. Byli jsme se podívat například s nimi na zahradě mateřské školy, která byla v loni otevřená, a na uvítanou jim zahrála i naše školní dechovka. A my teď projdeme takhle lehce tou zahradou, protože ta zahrada byla v loni postavena, předělána na zahradu v přírodním stylu, tak aby těch 100 dětí, co tu máme ve školce, si mělo kde pořádně hrát. Tyto pravidelné návštěvy se opakují co 2 roky, čili za 2 roky jsme na řadě my, aby jsme navštívili naše partnery v Boltigenu. Boltigen není jedinou partnerskou obcí Švýhova. Švýhov má také partnera v bavorském příhraničí. Jedná se o obec Strajčink na okrese Cham. S touto obcí jsme díky nedaleké blízkosti v podstatně větším, intenzivnějším kontaktu. Každoročně se několikrát setká nejenom zástupci obcí, ale i sportovci, škola, hasiči, myslivci a další spolky.